Ten oheň má výhodu, že hořák můžu úzký nebo široký si zapnout. Dole pod stolem je 20 litrů benzínu. Nesmí se tady kouřit. No, mohli bychom létat. A proto ten oheň hoří hezky potichu. Kdyby to byl plyn, tak tady na sebe budeme křičet. Ale to jste viděli dole asi. Takže já i na cesty si vozím benzín. Jo, když letím letadlem někam, no tak to... Tak to je problémy. Mořák a na druhé straně mě čeká flaška s plynem, protože tenhle hořák hoří i na plyn. Takže se mnou to je jednoduchý. Já hodím pinzety, hořák do kufru a jedu. Naposled v Moskvě na vánočních trzích to bylo hezký. Půl ledna jsme tam byli. Dělali jsme Vánoce. A teď vlastně letos já se snažím jezdit po těch řemeslných trzích, jo. Takže letos nic moc. Až minulý víkend jsem byl ve Světlí nad Sázavou. A celou republiku nebo tady spíš okolí? Ne? Všude. Spíš republiku. Kunštát na Jižní Moravě, tam jsou teda sice keramické trhy, ale na jaře v květnu nebo kdy v červnu, v půlce června, tam jsou řemesla. No. Řemesla, no. Byl jsem tam asi dvakrát, no. Ono toho je strašně moc teďka už se to kříží. A vyplatí se to jako finančně, myslím, zaplatí tam nějaký nájem a prodám tam za tolik, až se to vyplatí? Mnohdy to je kolem nuly. Jo, jasně. Takže když to spočítám opravdu ekonomicky, tak to je za nulu. Mm-hmm. Jo. Protože když spočítáte cesták dneska, přesně. Nějaké ubytování, někde chtějí nájem hodně, 500 tisíc korun, někde chtějí 2, 3, jo. Natálka. Ano, Natálko? Ano. My jsme teďka u Karla, my jsme teďka dojeli. Jo. Tak. A my jsme dojeli, jo? Takže my máme spoždění, protože... No a pak tohle to už je tyčinka, jo? A to k tomu přitavím. Přitavím, musím to nejenom nalepit, musí se to dobře prohřát v obě a profouknout. Kdybych to tam jenom připíchnul, tak to za chvíli praskne. Takže já to včera někomu říkal, kdybych se opakoval, tak řekněte, já měl štěstí, že jsem tady z města skla a textilu, takže když jsem se rozhodoval, co budu dělat, tak zvítězilo sklo. A zrovna v době, když na dílně bylo málo lidí, foukači taky, málo figurkářů, tak jsou druzí na okrese řekli, 3 roky není potřeba, za 2 roky se vyučili. Tak jsem měl učňa, který byl 2 roky. No a za 2 roky nás hodili do úkolu, že jo? A v té době jsem měl ještě starý kantory, který vyšli z praxe, z fabriky. To dneska nemá kdo to učit, všechny řemesla. Kdo něco umí, všecky tak podniká. Jo. Podniká a prostě nebude učit za pár tisíce. Dobrý den. Dobrý ráno. Našli se naši rádcové. Tak, takhle. A pak si tu nohu můžu vytáhnout tak dlouho chci. Tak.
No, s tím školstvím to je bída, protože kdo něco umí, tak ve škole není. A tak ono se to říkalo vždycky, že jo? Kdo něco... To je to těch 100 tisíc, co jsi říkal, že jsi udělal? A kdyby je měl tu cenu za teďka, viď, a ne za těch 7 korun, jak se dělal za mladá, tak jste by mohl být milionář, viď? Mm-hmm. Ale všimli jste si, jak mu to slušelo před pár lety? No jo, to bylo rok po vyučení. Tak to jako jak slušelo, my muži jsme stále mladí a krásní. Jako. Akorát, že myslím, on musím, nemá na želetku, že jo? Musíme říct. Nemám, no. Tak fura žen to prej dneska. Jo? Teď frčí, jo? Teď frčí, no. Když to lechtá. Jo. Tamhle ta fotka vysela... Jsme mimo Oscary, tím. Vysela rok vedle Husáka na jablonickém výstavišti. To je krásné. Tak. To bude i stát nebo? Jo, a až vystydne, tak mu udělám drápy, aby stál. Musí stát, protože... Táci stojí, že jo? Protože v hospodě vymysleli slogan mě, tak od Sobotky vždycky stojí. Jo. Pak jsem začal dělat tyhle ty malý, teda ty, co visejí, takže to už je o něčem jiným. No. Ale jsme furt u skleněných, jo? Tak, a tady ho fláknu do vatičky a tam si poleží, dokud nevystydne. A to je zase jakoby ta pec, jo? Protože, jo, to je u mě malá pec, nedokonalý chlazení, ale stačí to a je to skelná vata. No, to je skelná. To není, to je skelná vata, na kterou si můžeš šáhnout, jo? To není ta průmyslová. Mm-hmm. A co je to? Jaké jsou? Tam byl nějaký pták. Mm-hmm. Když jsem na vás čekal a čekal, tak jsem dělal. Mm-hmm. A dělal. Já musím dělat ještě. Tak. Takže teďka ukážeš klasickýho ptáčka.